Ahoj, jsem v Příbrami na novém rybníku. Dneska je další závod brdského poháru. Je sobota 29. něco před 11. hodinou a v 11:30 je start hlavního závodu tady okolo rybníku. Pak dozadu k Fialáku. Je to tady krásný, takže závod určitě bude moc hezký. Závod je 10 km, hlavní závod a ženy 5 km. Tak, tamhle už je zázemí závodu. Děti se tu můžou vyřádit, to je super. Jsou tu samozřejmě i dětské závody. To je občerstvení po dětských závodech. Trasu závodu. A krásný tričko dostanete. Hráci startovního se pití jídlo. Chip a číslo 10, super. Ještě je pěkná fronta. Tak jo, tady bude cíl. 10 minut na startu. A já se ještě podívat tamhle, samozřejmě na ostrov. Super výhled. No, zámečky. Tady je altánek. Je to tady moc hezký, určitě doporučuji se jí podívat. Tak jo, jdu zpátky. Tak a tady je startovní brána. Časomíra. Rozdíl před startem. A je nějaká elita. No, největší tým. Ano, správně. To by všechno nejlepší. Jo, děkuju. Dneska je na trénink párek. Balónky. Tady se nám utrhne nějaký mini závod. Jak to poběžíš? Ano, nevím, pod půl hodiny bych to dal. Super, zkusím to taky teda. To asi je. Naplno, poběží to naplno. Největší showman závodu. Šetřit, protože zítra půl maraton. Kde?
tak to chcelo zkusat za 45. Dobře. To zní dobře. Nechám se uplatit. Ema volá. Vycházkové tempo. Honem! Přidej za tebou ještě, přidej. Tak. Dělej, přidej. Takže vedle Eleven Sports vyhrál a Štefaničovi tam mají připravený takový svojí jako... Tady je dnešní výkon. Takže celkově 10,4 km. Teď to bylo trošku delší než loni, protože byla nová trasa. Tak 46 minut 35, 24, tempo 4,29, výborný, držel jsem to tak nějak od začátku až do cíle, to jsem i zrychoval, takže určitě dobrá taktika. Docela náročný závod, musím říct. A je hodně pěkný se podívat na vyhlášení. Ceny pro vítěze. Krásný poháry. 35-12, nejrychlejší muž. A já jsem 21. 46-25. Juniorky 5 km, třetí místo. Anna Pergelová, druhé místo. Anita Žáková,
a vítězkou Bára Placatková. Tak, třetí místo v kategorii Žendo, 34 let, Eva Povalová, druhé místo Tereza Skuhrová a vítězkou Tutak Ziglevská. Tak, třetí místo Hana Štefaničová, druhé místo Michaela Rígrová a vítězkou kategorie Lucie Schneebergerová. Třetí místo Míša Franková, druhé místo Svatava Řehková a vítězkou kategorie Jirka Karasová. Třetí místo Dana Svobodová, druhé místo Stanislava Hartmanová, vítězkou kategorie Karla Mališová. Tak, junioři 10 km, Máša Honza třetí místo, druhé místo Novotný Matěj, vítězem Tomáš Dykmur, blahopřejem. Tak, kategorie mužů do 39 let, třetí místo Honza Schneeberger, druhé místo Milan Hochmut, vítězem kategorie Honza Procházka. Tak, ještě jednou blahopřejeme. Třetí místo Josef Procházka, druhé místo Antoní Rektor a vítězem Petr Minařík. Děkujeme. Třetí místo Tomáš Rychický, druhé místo Tomáš Krás, vítěz kategorie Petr Švárd. Blahopřejeme. Třetí místo Antonín Unger, druhé místo Adrian Sehnal a vítězem kategorie Pepa Vytásek. Na druhém místě Petr Janový a vítězem Otakučina v kategorii mužů nad 70 let. Třetí místo Hana Štefaničová, druhé místo Míša Rígrová, vítězkou kategorie příbramaček Pára Placatková. A vítězem kategorie Tomáš Zikmund. Jo, to je všechno z dnešního závodu, tady na Novém Rybníku v Příbrami. Příští týden je další závod Brdského poháru. To v Hořovicích, Hořovický cvoček 12 km v terénu, krásný závod, kopcovitý. Takže doporučuji, odebírejte moje videa zase příště. Ahoj.